Já vás zdravím, vítejte u nového videa, speciálního takového, protože všem jsem si, že vás vláčky zajímají docela. Takže tohleto video pojmenuji jako takovej bonus pro Šotouše, protože jsem si vzpomněl, že před časem jsem natočil takovou moc hezkou lokomotivu na nádraží. Bylo to v rámci, myslím, nějakého historického dne, jako železnice. Jelo to právě přes Teplice a myslím, že do Ústí, tam to končilo, nejsem si už teďka jistý. Je to někdy 2.17 točený, takže místama to může být takový jako humpolácký zase ten záběr, protože to vůbec taky nebylo cílený, že to půjde někam na internet, ale nechávám to tak, jak to je. I ten zvuk se natočil celkem dobře, takže už dál do toho nebudu mluvit a můžete si vychutnávat tu atmosféru tam. Mě ten zvuk té lokomotivy strašně baví. Tak jo, kdyby ještě někoho zajímalo, co to přesně je, tak nechávám v popisku odkaz na tu lokomotivu. Jsem vlastně neřekl, že to je šlechtična. Doufám, že jsem to řekl správně, že to fakt je ta šlechtična, když tak mi budete nadávat zase. Tak jo, příjemnou zábavu. Hoj. Thank you.
tam zastaví, ta vyhybka se srovná a pojede tady rovně. No a co ještě tady ten vedlo? Ano, přesně tak. Všichni lidi tady rychle přesně jo.